dobrodějí u dalšího videa a jelikož je začátek září, tak to znamená, že je čas na srpnový oblíbence. Takže jdeme na to, jako první bych začala dekorativní kosmetikou. Minulý měsíc jsem si koupila už po několikátý Maybelline The Four Seas Volume Express řasenku. Tady ta řasenka je skvělá. Mně osobně ze všech těch Maybelline řasenek vyhovuje nejvíc. Pár si mi zkusila. Ještě mi docela vyhovuje ta One by One, ale třeba Rocket Volume, která teďkom vyhovuje všem a všichni jsou z ní hrozně nadšený, tak mě teda nevyhovuje vůbec, slepuje mi řasy a tak, ale samozřejmě můžete se mnou nesouhlasit, protože řasenka je hodně individuální věc, ale mě osobně tady ta Falsies ze všech řasenek, těch Maybelline, vyhovuje určitě nejvíc a zatím ze všech řasenek vůbec, ještě jsem neobjevila řasenku, která by tady tu Falsies předčila. Mám takovou tu klasickou černou, ne žádnou drama, ne žádnou voděodolnou, prostě takovou tu úplně originální Falsies. Jako další věc tady mám, to jsem si taky kupovala minulý měsíc, a to je tady ten korektor Rimmel Match Perfection. A je to vlastně dva v jednom, je to concealer a highlighter, to znamená, má to v sobě takové jakoby... Je to takový světlejší korektor a má v sobě takový jako jemný, ne třpitečky, ale prostě takový, jakoby takový rozjasnění. A takový trošku shine a je to právě vhodný na kruhy pod očima, určitě ne na pupínky nebo na nějaký zarudlý místa, určitě ne, ale právě na kruhy pod očima je to perfektní a já to vlastně používám. Má to takovejhle aplikátor štěteček, je to v takový tubičce, klasicky takhle se to zmáčkne. Tady vyleze nějaká dávka toho korektoru a tím štětečkem to nanesete pod oči a rozetřete ať už štětcem nebo prstem. Já mám odstín 010 Ivory, ten úplně nejsvětlejší, co mají. A já ho vlastně nanáším do takového toho trojúhelníku ve stylu Kim Kardashian, že udělám takhle trošku nálicní kost a vlastně zpátky a tady nanesu takhle pod oči. A rozmažu a ono mi to prostě tady udělá takovej ten trojúhelník a prostě krásně to ty oči prozáří a i moc dobře kryje, jako ty kruhy pod očima. Já teda nemám nějaký úplně zásadní obrovský problém s kruhama pod očima, že bych měla nějaký úplně tmavý kruhy nebo nějaký pyta, to určitě ne, ale samozřejmě tmavší pod těma očima ty kruhy trošku mám, takže určitě krytí mě stačí určitě vyhovující. Pak, tady má make-up, který jste viděli už v těchto nákupech, ale já jsem si ho koupila začátkem měsíce a vlastně, takže ho už určitě můžu zařadit do oblíbenců, protože tady ten měsíc jsem ho nosila strašně moc. A to je takovej ten make-up, který jsem koupila od té záhadní paní, jestli chcete k tomu slyšet takový malý příběh, tak se podívejte do srpnových nákupů. A je to make-up od značky Rouge Bunny Rouge. Našla jsem si na internetu, že je to anglická značka a to je make-up, se kterým jsem strašně moc spokojená. Já ho mám v odstínu 026 Chestnut Milk Parfait a to je úžasný make-up. Moc dobře kryje. Já běžně používám Rimmel Wake Me Up make-up, ten mi zatím jakoby vyhovuje nejvíc. Já totiž si make-upy běžně kupuju spíš v drogérce. Mně není moc líto utratit hodně peněz za kosmetiku, ale třeba tím, že jsem student, nemám tolik peněz, tak radši utratím víc peněz za kosmetiku, takovou tu, která vydrží. To znamená třeba, mně nevadí utratit 1000 korun za jeden nějaký kosmetický produkt, ale když je to třeba, řeknu, tvářenka, nebo paleta stínů, nebo něco takového, co mi klidně vydrží rok, dva, možná tři, jo, ale prostě je mi líto utratit 1000 korun za make-up, nebo třeba za řasenku, za něco takového, co mi vydrží třeba jenom 2-3 měsíce a to, ale... Takže no, já používám drogerkový make-up, ale tady ten make-up je skvělý, ten jsem teď používala celý měsíc, ten Rimmel Wake Me Up jsem nepoužívala prakticky vůbec. Je o hodně víc krycí, hodně kryje, ale přitom neudělá takovou tu masku, krásně se zapracuje do pleti, úžasný, není jako ten Wake Me Up, že by byl nějaký třpitivý, je to prostě klasický krémový make-up, má strašně dobrou konzistenci, strašně dobře se nanáší, fakt s tím jsem strašně moc spokojená. Já jsem ho koupila za 50 korun, znovu říkám, nebudu to opakovat ten příběh, podívejte se do srpnových nákupů, kdo to chcete slyšet.
Ale normálně vím, že jsem koukala na internet a viděla jsem, že stojí asi 45 euro na nějakých stránkách, ale opravdu s tím jsem strašně moc spokojená, takže kdo třeba hledáte nějaký trošku takový high-end make-up, nevíte, žádný vám nevyhovuje, určitě si tady, jestli ho někde objevíte, nevím, jestli je k dostání normálně třeba v Sephoře nebo někde v obchodech, ale určitě si tady ten někde uvidíte nebo budete mít šanci získat vzoreček, tak určitě vyzkoušejte, já jsem s ním strašně moc spokojená. A pak tady mám věc, kterou já už jsem vám ji ukazovala, je to tady to duo od Elfu, je to duo vlastně tvářenka a bronzer, odstín, Turks and Caicos, asi se to takhle čte, nevím. A já jsem vám vlastně ukazovala v nějakých oblíbencích, že používám tu tvářenku a světe div se, já jsem začala používat bronzer. Já jsem nikdy nepoužívala bronzer, prostě nekonturovala jsem, nebavilo mě to, ani jsem to neuměla pořádně, já teda neříkám, že to umím i teď, možná, že to dělám úplně blbě, ale prostě začala jsem se vyžívat v bronzerech, v konturování a začala jsem prostě používat zatím tady ten bronzer, co mám tady ten duo, používala jsem ho celý měsíc. Vyhovuje mi, asi možná má trošku v sobě takový ten oranžový podtón. Asi by mi možná vyhovovalo něco víc takového s takovým chladnějším podtónem, v takových trošku studenějších barvách. Brousím si zuby na Laguna od Narsu, to je takový ten klasický, asi nejznámější bronzer, anebo možná ještě se mi líbí Hula od Benefitu. Uvidím, zajdu do Sephory a podívám se, který z nich se mi asi tak jako líbí víc, asi si nějaký pořídím. Ale zatím teda používám tady ten a používám na to Rio Techniques Contour Brush, který je výborný, úzký a je takhle vlastně zakulacený, takže on vlastně tady tou špičkou to jakoby nanášíte a jak takhle přitlačíte, tak rovnou jakoby tady ty okolní kratší chloupky to tak jakoby i hezky jako rozblendějí, prostě dostracená a strašně dobře se mi s ním pracuje a vlastně nanáším ho klasicky takhle po ty lícní kosti, takhle po stranách, takhle trošku jakoby na čelo. A pak ještě tady hodně na tady tu část, protože můžete vidět, že já mám tady ty kosti jakoby čelistní, nebo co je to za kosti, tak je mám hodně takový široký, takže se snažím jakoby trošku zúžit tady tu část, takže tady a pak klasicky takhle vlastně jakoby pod tu bradu. A jo, jak říkám, vyhovuje mi, jsem s ním spokojená, asi budu hledat nějakou trošku lepší variantu, budu potom koukat, ale určitě bronzer a konturování, tady ten měsíc, to bylo moje. Tady ten měsíc, tady mám i jednu věc z pleťový kosmetiky a to je oční krém Bioderma Sensibio. S tady tím očním krémem jsem strašně moc spokojená, už je skoro prázdný, už ho používám hroznou dobu, ale zatím jsem ho do žádných oblíbenců nezařadila, protože nebyl úplně přesně vyzkoušený, bála jsem se, aby mě třeba nesklamal, abych nedostala nějakou reakci nebo něco takového, protože já to okolí očí mívám docela citlivý. To už jsem vám říkala i v nákupech, občas prostě normálně pleť nějakou citlivou nemám, že bych měla na něco reakci nebo tak, ale to okolí očí opravdu třeba málo který odličovač očí mi vyhovuje a tak. A tady ten oční krém je fakt výborný. Není to takový ten typ toho chladivého očního krému, že by to byl takový ten gel, ale je to opravdu jako krém. Ale přitom to má hrozně příjemnou konzistenci. Není to zas úplně taková ta, jak říkám, gelová nebo taková ta jakoby sérum, taková ta konzistence úplně taková ta hodně tekutá, ale zas to není takový ten, já už jsem taky jednou měla oční krém, teď nevím od čeho byl, myslím si, že to byl Rior, ale bojím se, abych neudělala nějakou špatnou reklamu, nechci, možná, že to fakt Rior nebyl, teď se nejsem jistá, ale už je to nějakou dobu zpátky. A ten byl zase takový jakoby hodně jakoby mastnej, takový fakt krémovitej a to mi nevyhovovalo, tady to je přesně něco mezi, to okolí očí mi příjemně hydratuje, já nemám nějaký jako povolený okolí očí, že bych prostě sem potřeba vypínat nějaký vrásky nebo tak, to se nic takového jsem prostě nezaznamenala, ale je to hrozně příjemný a určitě si myslím, že jako nevidím na sobě žádný účinek, jako že by se mi nějak změnila ta pleť, protože nemám žádný konkrétní problém, který bych potřebovala nějak měnit nebo něco takového, ale myslím si, že je určitě dobrý používat oční krém jako prevenci. Myslím si, že jednou se mi to vrátí, jednou třeba na tom budu s těma vrázkama v okolí očí líp,
nebudu mít tak problematický to okolí očí, takže určitě si myslím, že je dobrý používat oční krém a zrovna tady ten Bioderma Senzi Bio je opravdu dobrý, fakt mi vyhovuje. A je levné, já mám pocit, že tady to balení stojí 200 korun a fakt vám stačí úplně jenom maličko, je toho 15 ml, má to tady ten klasický, tady tu klasickou zúženou tubičku a fakt vám stačí maličko na prsteničky a takhle to vklepám jenom takhle pod oči a takhle jakoby trošku i pod obočí a fakt ještě tam tak určitě takhle mám a to už ho mám opravdu 3, možná 4 měsíce, takže jestli hledáte nějaký dobrý oční krém, takový neutrální, prostě jenom na hydrataci okolí očí, tak určitě tady ten vám doporučuju. Pak tady mám šampon, který jsem měla taky v minulých, možná že už před minulých nákupech, teď si nejsem jistá. A je to šampon od Balea Professional After Sun 2 v jednom, je to šampon a kondicionér v jednom. Já jsem nikdy moc nefanděla tady té filozofii šampon a kondicionér v jednom, nikdy se mi to moc nelíbilo, ale já jsem teď kvůli objemu vlasů přestala úplně používat klasický kondicionér, protože mám po něm ty vlasy vždycky hrozně spácí a používala jsem jenom šampon, ale zase ten mi třeba ty vlasy vysušoval, musela jsem hodně používat vlasový olej a tak. A tady to mi přijde, že je takový ten ideální střed, něco mezi. To znamená, ty vlasy jsou v pořádku, hydratovaný, občas použiju ten vlasový olej, ale není to, nemám pocit, že ty moje vlasy nějak jsou suchý nebo nějak začínají chymlonovatět. To určitě ne, ty vlasy jsou příjemně hydratované, ale přitom nejsou prostě sprhlý, přitom drží nějaký tvar, mají nějakou svoji přirozenou texturu. Takže tady s tím šamponem jsem moc spokojená, stál, nevím. Myslím si, že to byl jeden z těch trošku dražších, že nestál úplně 30 korun, ale jestli stál třeba 60, myslím z těch dražších, jako co se týče Balea šamponu, neříkám, že 60 korun je nějaká velká cena za šampon. A navíc moc příjemně voní, mě voní trošku jako nějaký opalovací krém, možná, že v tom cítím trošku nějakého kokosu nebo mandlí nebo něco takového, fakt příjemně voní. Jediný možná, že tolik nepění, že ho chce dát třeba víc anebo hodně jako vody a na dvakrát ty vlasy umejt, ale zase to mi nevadí, protože aspoň jakoby vím, že tam nejsou žádný, vím, že nejsou tam silikony a tak, ale tak zase jakoby, já vždycky vyhledávám radši ty šampony bez silikonu, ale vím, že když tam nejsou silikony, tak je tam za spoustu jiných svinstev, ale tak. Co, ale vím, že zrovna třeba ty silikony zaručujou to pěnění a tady ten nepění, takže možná, že je to tím a má v sobě i UV ochranu, takže to přes léto určitě bylo dobrý a já se na podzim ještě chystám na dovolenou, takže určitě jsem ráda, že mám nějaký šampon s UV ochranou. A pak tady mám voňavku, která je taky už z tady těch nákupů a to je voňavka od Nexu, je to toaletní voda Paradise a to je voňavka, která voní naprosto úžasně, je jí 30 ml. Takže je maličká, ale voní krásně a mě hrozně vyhovuje tady to maličký balení. Já mám všechny voňavky takový jakoby velký a tady to mi vyhovuje, že je takový maličký balení, takže já ji prostě hodím do kabelky, mám ji všude sebou, když mám pocit, že se potřebuju nebo chci, mám chuť trošku navonět, tak se tím navoním a je opravdu příjemná. Voní tak jako docela sladce, já spíš mám ráda takový ty lehčí, trošku třeba citrusový vůně. Tady tam spíš tak jako sladce, květinově, zvláštně. Neřekla bych, že mi takováhle voňavka bude vonět, protože žádnou takovouhle podobnou nemám, ale opravdu tady ta voní moc pěkně, takže jestli třeba jste někdo v Nextu nebo tak a neříkám všichni děte a očuchejte ji, je úžasná, jo, je super. A jestli náhodou třeba někdy budete v Nextu, vzpomenete si na to a tady tu Paradise voňavku tam uvidíte taky, očuchejte a zkuste, ani nevím, kolik normálně v obchodě stojí, protože jsem ji taky koupila od té záhadné paní stejně jako ten make-up. Tak a pak tady mám ještě jednoho oblíbence z řad stravování a to je tady ten Almond Drink od Alpro. Já jsem totiž se hledala něco, čím bych nahradila klasický mlíko, něco jako zdravějšího nebo lepšího. Já mlíko normálně moc jakoby nepiju, spíš mlíko, když už mlíko nebo něco takového, tak do cereálí nebo do kafe a hledá se nějakou takovou zdravější variantu. Ne, že by mlíko bylo nějaký úplně vrcholně nezdravý, ale vím, že je o něco lepší to nahradit něčím takovýmhle.
A právě nejdřív jsem měla takový to Alpro, to soja, takový to sojový mlíko, a jsem měla vanilkový a tak, a to sojový mi moc nechutnalo. Zvlášť třeba do toho kafe mi to tolik nechutnalo a tak jsem si koupila tady ten almond drink, tady to mandlový mlíko, je to přímo prostě dělaný z mandlí, jsou v tom nějaký nadrcený mandle a tak. Je to výborný a mám takovej lepší pocit, že piju něco takového zdravějšího a mám i dobrý pocit, když si dám do něčeho tady to mandlový mlíko, než když si dám klasický, protože prostě mám dobrý pocit z toho, že žádný zvířátko nepřišlo k nějaký újmě. Já nejsem úplně jakoby, nejsem vegan, že bych striktně prostě nejedla maso nebo nepila žádný, nejedla mléční výrobky, nepila mlíko, vajíčka nebo tak, to zase ne, úplně jako striktní vegan nejsem, když prostě tady doma se dělá nějaký jídlo, tak jako neřeším, co v tom je, i maso normálně jim, ale když si vařím jenom sama pro sebe, tak mám z toho takovej lepší pocit, když s ním něco veganskýho, když si udělám něco prostě sojový maso, nebo když si udělám tofu, anebo právě když si třeba do kafe místo normálního mlíka dám tady ten almond drink, tak se tak nějak cítím líp a prostě je to zdravější a mám to radši. Tady to sice stojí 60 korun nebo snad 65, ale samozřejmě mnohem dražší než normální mlíko, ale jak říkám, já toho nemám nějakou velkou spotřebu, já to mám prostě opravdu do kafe a občas do cereálí, když jsem líná dělat si ráno ovesnou kaši, tak si udělám jenom prostě klasický mysli a zaliju si to tady tím a opravdu je to moc dobrý, je to takový to, je to mandlový, ale není to takový to sladký, divný, jako mlíko, jako ochucený, prostě to chutná. Chutná to tak jako neutrálně, nechutná to sladce a jestli někdo jako hledáte něco takového, jako náhražku a nechutná vám sojový mlíko, tak určitě tady to mandlový vyzkoušejte, to je moc dobrý. A nakonec mám ještě 3 seriály, na který jsem tady ten měsíc koukala hodně, minulý měsíc jsem ani moc na seriály nekoukala, to jsem koukala hodně na YouTube a tak a měla jsem hodně práce a to, ale tady ten měsíc právě jsem byla hodně doma, učila jsem se, jak jsem koukala na seriály, protože nevím jak vy, ale já se prostě nevydržím učit od rána do večera bez pauzy, takže já to vždycky dělám tak, že se vždycky chvíli učím, pak si třeba na 20 minut nebo na těch 40 minut, podle toho, jak je ten seriál dlouhý, si třeba dám něco k jídlu, pustím si nějaký seriál, pak se zase třeba 3 hodiny učím nebo tak, že potřebuju u něčeho trošku vypnout a odreagovat se. A tady ten měsíc jsem koukala na 3 seriály, koukala jsem, první jsou klasicky Pretty Little Liars. Zase teď byla taková ten konec tý mid-season, takže na to jsem koukala jako ten poslední díl, co vyšel někdy jako minulý týden, tak ten byl jako neskutečný. Z toho jsem byla úplně hotová. Ten konec s tím koncem, s tím Ezrou jsem měla trošku deja vu ohledně, jak byl takový ten díl. Myslím si, že je to akorát loni touhletou dobou, co se tam objevil Toby na konci. Tak doufám, že to bude zase něco takového. Doufám, že Ezra není zlej a že není ej a to, tak doufám, že zase je do toho zapletený nějak, že mi ho nakonec ještě bude líto a nebudu se na něj zlobit. Takže pevně doufám, protože Ezru mám fakt strašně moc ráda, takže na Pretty Little Liars jsem koukala a ještě mě to nepřestalo bavit. Od pár lidí jsem slyšela takový ty názory, že je to pořád do kolečka, to ale mně právě přijde, že pořád vymýšlí něco nového, ale něco originálního a pořád se to tak jako rozvíjí a zvětšuje, že to není pořád to samý do kolečka, ale pořád prostě nacházejí něco novýho, něco lepšího, zajímavý příběhy, zajímavý zápletky. A prostě v první sérii, když si myslíte, že to dělá jeden nějaký člověk a teď už úplně se to rozrůstá do neskutečných rozměrů. Takže to je zajímavý. Pretty Little Liars. Pak jsem začala koukat na Revenge. Za to děkuju Lole, která to doporučovala Revenge. Já jsem někdy nějak jako na to. Já vždycky jsem taková, že se mi moc jako nechce zase načínat nový seriál a to, a protože už koukám na strašně seriálu, ale pak vždycky zrovna nemám co dělat, tak si pustím první díl a druhý díl a pak tomu propadnu. No tak tady to se přesně stalo s Revenge, to jsem potom koukala, vždycky jsem se musela opravdu odtrhávat od toho, aby se šla učit, protože to je opět skvělý seriál, úžasný, děsně promyšlený, strašně se mi to líbí. A no prostě jsem z toho úplně hotová, kdo neznáte Revenge, určitě se na to podívejte. Já osobně koukám na seriály většinou online, protože mě nebaví to stahovat. Koukám na stránce www.sleduseriály.cz a tam je strašně moc seriálů, můžete si je pustit online. Většinou je tam třeba možnost, že si můžete pustit
když jsou už nějaký předabovan, tak si třeba můžete pustit buď v originálním znění s titulkama, anebo i česky. To je Sleduj seriály.cz, je moc dobrá stránka. Takže to jsem koukala na Revenge. Akorát od začátku mi tam nesedí jedna postava, a to je Nolan Ross, který mi přijde, že vypadá hrozně mladě. Když jsem si to spočítala, tak mi přijde, že prostě podle mě on vypadá vzhledově, že je ještě mladší než ta Amanda nebo potom Emily. A přitom už by mu prostě mělo být, přitom on už byl normálně dospělej a už rozjížděl firmu a už byl na vejce, když Amandě bylo úplně jenom nějakých 9 let, jo. Přitom mi přijde, že vzhledově vypadá mnohem mladší než ona, no, ale teoreticky by mu mělo být nějakých aspoň třeba 35, jo. A na to mi přijde, že mi vypadá, ale jo, zase ne nic úplně jako tragický, ale prostě od začátku mi tady ta postava nějak nesedí. Možná i tím svým chováním, vystupováním, vždycky mi prostě přijde, že je to jak takový jak mladší bráška tý Amandy nebo Emily a přitom v podstatě je o hodně starší. Takže to je jediná taková postava, která mi tam tolik jakoby do toho nezapadá, ale jinak mám tu postavu strašně ráda, hrozně se mi líbí. A poslední seriál, na který jsem taky začala koukat, je New Girl a to je úplně skvělý seriál. Hlavní roli tam hraje Zooey Deschanel, kterou mám strašně ráda. Já mám hrozně ráda Zooey Deschanel a mám ráda i Emily Deschanel. To je její ségra a ta hraje kůstku ve Sběratelích kostí. Na ty koukám taky, ale to je starý seriál, tam nemůžu zmiňovat. Ale New Girl je úžasný, je to takový ten klasický sitcom, že každý díl trvá asi 20 minut a je to o holce, o učitelce, kterou podváděl přítel a tak se od ní odstěhovala a hledala spolubydlící nebo hledala nějaký byt, kde by mohla bydlet a nastěhovala se do bytu, kde bydlí další 3 kluci. A je to strašně vtipný, v podstatě je tam v celém tom seriálu jenom pár postav, ona, ty 3 spolubydlící, její kamarádka, občas se tam objeví nějaký další postavy a jinak v podstatě je to seriál jenom o 5 lidech a je to strašně dobrý, je to strašná sranda, už jsem ve druhé sérii a hrozně moc mi to baví, takže jestli hledáte nějaký jako její sranda, seriál jenom na oddych, tak určitě si puste tady ten, taky je ke slednutí na Sledu seriály.cz, takže se podívejte tam a aspoň pár dílů si puste, protože je to fakt dobrý, je to fakt sranda a ta hlavní hrdinka je taková střeštěná, trhlá, divná, dělá divné věci, ale fakt prostě sranda, no už se nebudu vykecávat, tak to není video zase na půl hodiny. Tak jo, to bylo všechno, to byly všichni oblíbenci, který jsem vám tady ten měsíc chtěla ukázat. Doufám, že se vám to líbilo, kdybyste měli k čemukoliv z tady těch věcí nějaký dotaz, tak určitě mi to napište do komentářů. Jinak, jak říkám, jestli se vám video líbilo, dejte dole palce nahoru nebo mi něco hezkýho napište do komentářů a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!